si mysleli, že PewDiePie a Duklok jsou jediní, kteří vylezou ze skříně pro úvod videa? My vylízáme ze skříně pro úvod videa taky. Každopádně, čus, moje jméno Rybige, já vás vítám u dalšího videa opět na tomto kanále, který se nově přejmenoval na Taky Bige. A proč jsem tenhle kanál pojmenoval zrovna Taky Bige, si vysvětlíme v dnešním videu. A zároveň v dnešním videu si odpovíme nějaké vaše dobré otázky, protože na můj Instagram bige.cz, který pokud nesledujete, tak tam určitě hoďte follow, pokud do budoucna se taky chcete zapojit do nějakých takových videí. A psal jsem vám tam otázky, nebo jednoduše spíš jsem vám tam psal, ať mi píšete nějaké otázky do videa a jednoduše, jestli na ně v tomhle videu zodpovíme. Takže mám tady od vás relativně hodně otázek, takže jo, zkusíme si na to v tomhle videu zodpovědět. Parádní, rovnou tady máme otázku, kterou jsem chtěl zodpovědět jako první, a to je to, co jsi měl v plánu s tímto kanálem a co máš v plánu do budoucna. Tenhle kanál, budu k vám upřímný, podcasty už tady nebudou, protože podcasty už nejsou něco, co by mě prostě bavilo a neměl jsem z nich prostě takovou radost, měl jsem pocit, že se v nich prostě nějak neposouvám, bylo těžší a těžší se v tom nějak zlepšovat, bylo těžší a těžší v tom dál hledat hosty. A jednoduše nejsem úplně typ člověka, kterého by takový content prostě bavil. Takže jsem si řekl, že tohle by byl perfektní kanál na videa, který bych docela chtěl točit, ale úplně se mi nehodí na hlavní kanál. Takže jsem se rozhodl, že budu dávat sem. A řekl jsem si, že tenhle kanál by pro tohle byl prostě ideální, a to je jednoduše, proč jsem ten kanál přejmenoval, a to je to, co mám teďka do budoucna v plánu na tomhle kanále. Plánuješ se do budoucna více věnovat YouTube nebo nějaké jiné práci? Samozřejmě, kdyby to šlo, tak bych se nejradši pořád full time věnoval YouTubeu. Ovšem to uvidíme, jak se budou věci vyvíjet, uvidíme, jaký to bude po škole, ale samozřejmě nejradši bych se dál věnoval YouTubeu, ale to už tak nějak rozhodnete vy, to už tak nějak rozhodne můj osud, takže uvidíme. Co to je? Máš v plánu si kopu, ať nějakou lepší židli? Tahle otázka je velmi zvláštně sformulovaná, ale člověk má si na mysli, jestli mám v plánu si koupit nějakou lepší židli. Ano, v plánu to mám, mám tady ještě na mém listu pár věcí, co si chci ještě koupit prvně, včetně nového telefonu, protože boj, toto pomalu přestává jako fakt fungovat. A potom, co si koupím tady tyhle věci, co mám v plánu, tak ano, chci si koupit i novou židli, takže doufám, že do nového roku by třeba mohla být nová židle, uvidíme. Jo, uvidíme, zatím jako, já vím, že tahle židle vypadá strašně, ale ona jako dělá hrozný zvuky a všechno tady tohle, ale je to pohodlná židle, okej? Co ti říkali rodiče na to, že budeš youtuber? Moji rodiče to úplně neberou jako, že budeš youtuber nebo něco takového. Moji rodiče to prostě berou tak, že tvořím nějaký videa na internet, jsem tam prostě streamu na internetu a víceméně to asi do větší hloubky neberou. Uděláš house tour? House tour jsem už jednou točil a pokud chcete room tour, ten už jsem taky točil a víceméně to je můj pokoj. To je víceméně můj pokoj, ok? Tady máte room tour, snad se vám líbil. Jak dlouho ti trvá natočit a sestříhat jedno video? Pokud jsou to videa, jako bylo například s tím mým rozdáváním dárku na Mindru, tak to video jsem připravoval hrozně dlouhou dobu. Nevím, jak dlouho jsem ani připravoval. Připravoval jsem ho docela nějakou dobu. To video jsem točil. Tyjo, jak dlouho jsem to video točil? Kdybych jako, když budu brát v potaz jenom jako čistě to, jak dlouho jsem točil rozdávání těch samotných dárků, tak to jsem točil třeba tak hodinu a to video samotný jsem stříhal tak 3-4 hodiny, takže tak, nejdelší na tom byla určitě ta příprava. Uděláš setup tour? Opět, tohle je můj setup, tady takhle monitory, tady takhle počítač a... Proč máš málo rozsáhlý merch? Novej merch už je v plánu, nebo respektive už je víceméně hotový. Ještě čekáme na pár finálních věcí. Já vám tady můžu ukázat jako kousíček, jo, exkluzivně. Tohle, berte v potaz, to tričko tam leželo hodně dlouho, to tričko je hodně zmačkaný, ale novej merch je víceméně hotový, ale ještě musí se sfinalizovat pár věcí. Pár věcí se na tom merči musí ještě upravit, pár věcí, se kterýma nejsem úplně nejšťastnější, ale jakmile tohle všechno bude hotový, tak... Nový merch bude online? Plánuješ nějaký velký projekt do budoucna na Mindru? Těch projektů plánuju ještě hodně, máte se na co těšit, ještě musím jako nějak rozmyslet, kdy jaký projekt udělám první, ale jo, těch projektů plánuju ještě hodně, takže máte se na co těšit. Kdyby jsi měl přítelkyně a chtěla, abys přestal s YouTube, skončil by si, já bych v první řadě asi neměl přítelkyně, která by chtěla, abych skončil na YouTube.
Jaký typ videí tě baví nejvíce točit? Definitivně videa z Mineru, mě teďka baví točit jako fakt nejvíc. Jednak z toho, že mají samozřejmě největší úspěch, ale jednak to, že reálně ty videa jako takový mě baví točit nejvíc. A samozřejmě ještě když takhle chodíme třeba na nějaký náhodný server s Johnem, tak to mě taky hodně baví točit, protože to prostě je vtipný točit. Ale to jsou tak nějak videa, které mě teďka baví asi nejvíc točit. Kolik tě stál tvůj setup? Na tím radši nebudu přemýšlet, že bych tady upadl do velké deprese s tím, kolik jsem dal peněz do tohle celého setupu. Ale samozřejmě celý tenhle setup mám hlavně kvůli YouTube a to, kolik jsem do toho setupu dal, se mi taky díky YouTube z toho setupu vrátilo, takže samozřejmě je to taková investice, tomu můžete říkat, ale jo, tenhle setup stál docela hodně. Všechny komponenty do počítače, všechny části mýho setupu mám v informacích o kanále, na mém hlavním kanále, takže pokud vás to zajímá, můžete se tam podívat. A jo. Já už celkově kvůli to všechno stalo, jsem si vypočítával nějakou dobu dozadu, ale ten setup se od té doby zase nějaký čas jako změnil, takže teďka zase nemám ponětí, jaká je jeho celková hodnota. Kdy jsi pocítil, že tvůj kanál už je trošku známý? Já úplně nepovažuji, že je známý, protože v reále mě lidi za stolik nepotkávají, je to asi hlavně kvůli tomu, že na mém hlavním kanále můj obličej Bůh ví jak neodhaluju. Ale poznávám to tak, když se připojím v podstatě na jakýkoliv Minecraft server, že mě tam lidi prostě poznají, ale to je tak možná tak jediný, jak člověk jako to nějak pocítí s tím, že mě v reálném životě lidi jako za stolik nepotkávají, potkávají, ale není to jako nějak jako úplně často, není to, že by to bylo každý den, ale nejvíc to pocítím asi na nějakých serverech a samozřejmě, když třeba streamujete a nastreamuje 3000 lidí, tak to máte jako taky takovej pocit, že to už je docela něco, to je prostě solidní část O2 arény, když si to představíte živě, takže to je možná tak, ale pořád úplně nemám v hlavě, že ten kanál by byl nějak slavnej nebo známý nebo něco takového, ale pocituju, že ten kanál má nějaký určitý dosah a uvědomuji si, co s tím dosahem dělám. Natočíš Among Us. Na tenhle kanál by to možná bylo něco dobrýho, ale na Among Us nemám dost kamarádů. Nebo respektive nemám dost kamarádů, co mají Among Us, takže zatím to vidím bledě, ale kdo ví, možná někdy. Proč nestreamuješ na Twitch? Já na Twitch občasně streamuju, ale celkově ta platforma jako taková mi tolik nevyhovuje. Nevyhovuje mi jak jako prostě celkově na streamování. Už tím, když jsem tam streamy párkrát dělal, tak jsem s tím měl hrozný problémy a jednoduše YouTube mi prostě na streamování vyhovuje stokrát víc. Jednak mám tam už jako širší pódium a jednak mi na streamování přijde prostě jednodušší. Kolik běžně chceš peněz za reklamu na nějaký MC server a tak podobně, veřejně odpovíš, ulehčí to svému e-mailu. Mimo e-mailu to neulehčí, protože i já, kdybych vám tu cenu tady na rovinu řekl, tak mi i tak budou chodit e-maily, kde mě lidi budou prosit o výjimky a takové věci. A můžu vám říct, že už jenom z toho, když se podívám na nějaký e-mail, který mě o tady tuhle spolupráci svým způsobem žádá, tak už z toho e-mailu si člověk dokáže říct, jestli ten člověk tu spolupráci fakt myslí seriózně a je schopný do toho nějaký peníze dát, anebo jestli je to člověk, který prostě doufá, že mu napíšete, že ta spolupráce bude stát 50 korun, takže tak. Další důvod, proč tu cenu nikde nezmiňuji nějak veřejně, kvůli tomu, že prostě jsme na internetu, však to znáte, tady kdokoliv, kdo vytáhne jakýkoliv příjmy, jakýkoliv peníze, tak se najde milion lidí, co na vás hnedka vystartou, že jak si můžeš dovolit, i kdybych se za spolupráce bral třeba 200, tak se najde někdo, kdo vyjede, jak si můžeš probovat dovolit brát 200 za spolupráci, jsi se úplně zbláznil, ne? Jak si můžeš dovolit vydělávat díky YouTube, co, 50 korun měsíčně, ty jsi úplně zbláznil, chápete, to je proč tady tyhle věci semka prostě už moc netáhám. Ovlivňuje tě nějak tahle situace s naším světoznámým virem? Samozřejmě, že mě nějak ovlivňuje. Jsem člověk, co moc často ven nevylíza, takže ne zas tak moc. A samozřejmě ovlivňuje mě to, štve mě to, když se prostě nedá nikam chodit, ale díky těmhle situacím si uvědomu, jak moc jsem vděčný za to, že můžu dělat to, co dělám a jak moc velký štěstí mám, že jsem takhle jako v podstatě nepřišel o práci, jako spoustu dalších lidí, co v téhle situaci o práci přijdou, takže za to jsem strašně moc vděčný. A díky věcem, jako je právě koronavirus, si tohle uvědomu čím dál tím víc, ale samozřejmě je to hrozný a ovlivňuje nás to v negativním smyslu úplně všechny, takže tak normálně bych řekl, snažte se hledat pozitivní věci na těch negativních věcích, ale tohle reálně není nic moc pozitivního, možná tak, že máte víc času na rodinu a tak podobně, ale to už jsme si všechno zažili v první vlně, takže kdo ví, jak dlouho tohle bude, ale hej, jediná pozitivní věc na to možná je to, že
S tím, že teďka nemusím chodit do školy, tak mám víc času na YouTube, a to je asi tak nějak jako jediná pozitivní věc, ok? Ahoj, plánuješ točit něco jiného než jenom podcasty? Bingo, samozřejmě plánuju točit něco jiného než jenom podcasty. Zvládáš distanční výuku, YouTube, rodinu a vztah se svou přítelkyní? Jestli zvládá, já nemám vztah s přítelky, já nemám přítelky. Já nevím, to se prostě bere jako nějaká samozřejmost, že jakmile dovršíte 18 let, tak musíte mít instantně přítelky, nebo... Takhle, já nejsem typ člověka, co by měl holku jenom kvůli tomu, aby měl holku. Jakmile někoho budu mít, tak vám o tom dám vědět ve správný moment, až budu mít jako pocit, že je ideální čas na to vám to říct. Kdy bude video, jak kupuješ rohlíky? O můj bože, Harvey, dobrý, tohle je druhý kanál, kolik jsme dali lajků u minulého videa, kolik jsme tam dali lajků? BG, podcast, to video má 10 000 zhlédnutí, což je velmi nice. Na minulém videu, na tomhle kanále, jsme dali 2000 lajků? Dobrý, 5000 lajků. To nedáte, tohle Q&A, není šance, že na Q&A videu dáte 5000 lajků, no to ani nemůžu. Ale si dáte 5000 lajků, tak na tenhle kanál udělám dedikovaný video o tom, jak jdu do sámošky si koupit rohlíky. Jednoduše v překladu, pokud tady dáte 5000 lajků, tak tenhle kanál bude ten nejméně kvalitní kanál na českém internetu, pane bože. Pro tohle video to už bude úplně všechno, já vám moc děkuju, že jste se dívali. Můžete dát like, popřípadě odběr na tenhle kanál, pokud ještě nemáte. Mějte se, bude tady nově asi už i taky členství, pokud mě chcete podpořit na tomhle kanále, takže koukněte se dolů, v době, kdy tohle vychází, tak už tam možná bude. Jo, mějte se, užívejte, čus!